Právě na východě taky víc pršelo. Spadlo až 10 v Jeseníkách až 15 mm. V Čechách to bylo většinou jen do 5. Zítra už by se déšť nebo slabé mrholení měly objevit jen výjimečně. Spadne znovu maximálně do 5 mm. Ve zprávách o počasí se mluví, že napršelo v milimetrech. Už nám neřeknou, jakou mají milimetry souvislost s objemem deště, jak velký objem vody zalil zahrádku a další vegetaci. My, stejně jako všichni gloubáci, máme k dispozici meteorologickou příručku, proto milimetrům rozumíme. A co ostatní lidé také rozumí? Chtěli bychom se vás zeptat, jestli pak víte, co znamená, když se ve zprávách řekne, že napršelo 1 mm srážek? Nevíš, dobře. Děkujeme za to, že jsme se dali. Tak asi, že napršelo 1 mm vody. Prostě. To znamená, že na celé oblasti České republiky napršelo 1 mm srážek. Jakože na ten povrch 1 mm. Ano, přesně. Ano. Dobře, děkujeme za to, že jsme se dali. 1 mm srážek, no asi do výšky 1 mm. Jakože na celé České republice nebo jenom? Ne, na určitém rozloze, na určitém, já nevím, území. Dobrý den, takže to si myslím, že znamená, že vlastně pršelo a na zemi je 1 mm vody někde. Třeba, že na centimetr čtvereční napršelo 1 mm srážek. Ne. Ne. Nevíš? Ani třeba jakože netypneš si, co to může být? Ne. Vážně ne? Ne. Ano, víte? A jak byste to popsal? Napršelo na 1 litr vody, napršelo na 1 metr čtvereční, napršelo 1 mm srážek. Ano, jste asi první, kdo na to přišel. Dobrý den, jsme ze základní školy Mánesovy a točíme průzkum pro projekt. Chtěli bychom se vás zeptat na otázku, jestli víte, když se ve zprávách o počasí řekne, že napršel 1 mm srážek, jestli byste věděli, co to znamená? Metr čtvereční. Je to 1 mm vlastně v metru čtvereční. Moc děkujeme. No, dovedu se představit, neumím to. Tak je to 1 mm srážek na nějakou určitou plochu čtverečních metrů. V určitém místě napadl ten milimetr. Naměřili v nějaké z té stanici milimetr stráž. Výška vody, která je na zemi, kdyby se to dalo změřit, jo, tak je 1 mm. To si myslím. Milimetr na metr čtvereční. Milimetr je něco jak centimetr, ne? No to se počítá vlastně na metr krychlový, kolik spadlo vody. No, tak může naprší 1 mm na nějakou zemi. Milimetr srážek, co je? Když to třeba ve zprávách. Jo, tak to je to množství deště, který spadne vlastně na určité ploše za určitou dobu. A víte, na jaké ploše? Jaké je to rozhraní? Metr čtvereční. Ano. Jo. Nevím. Když naprší 1 mm srážek, znamená to, že na každý metr čtvereční naprší 1 litr vody. Když naprší 1 mm srážek, znamená to, že na každý metr čtvereční napršel 1 litr vody. Moje boty. Já jsem si nepojila. Právě napršel 1 mm srážek. Když naprší 10 mm srážek, znamená to, že na každý metr čtvereční napršelo 10 litrů vody. Děkujeme za pozornost.
To znamená, že lítej pantofle vzduchem. Tak. Ale klapku, dej klapku přes ten jako ten... 10 litrů srážek, poprvé. Dobrej. Neřekla jsi ty srážky. Ještě jenom. 10 litrů srážek po třetí, po druhé, po páté. Ale to se dělá takhle. 10 litrů srážek poprvé. Ale musíš to tam říct. Já. Nic, pojď. 10 litrů srážek. Na oběd. 10 litrů srážek po třetí. Já srandu, Majo. Však už jsem to řekla. Kde máš nádobu? Pane učitel, to musíte zrychlit.